Takže čau lidi, já jsem Gamecraft.cz a dneska vás vítám u Pasivalk, se to jmenuje. A budeme to teda hrát a já vám teda to. Vy víte, co je to Google, že ano? Tak. A přitom vím, že tak trochu... Když jste nevěděli, co to je, tak je to ožralej náš prezident Miloš Zeman. V angličtině. No. Tak... Ještě jsem to nikdy nehrál. No, protože unda sem, unda tam, unda sem, unda tam, unda sem, unda tam, unda sem, Schwarzenberg, když jsem si hodil šupíčka, to znamená tady v lánech jemný. A přitom vím, že asi v angličtině Ne, padám. jemně řečeno unda sem, unda tam, unda sem, unda tam, unda sem, unda sem, No to je blbost. unda sem, unda tam, unda sem, Tak, já teď nebudu mluvit a budu se snažit. unda sem, unda tam, unda sem, unda tam, unda sem, Schwarzenberg, pam pam, unda sem, No běž, unda sem, Schwarzenberg crew. unda sem, Proč nejde? unda sem, unda tam, unda sem, Jo už. unda sem, unda tam, unda sem, unda tam, unda sem, Schwarzenberg. My European dream does not include the steak and paste. The steak and paste, which looks like a bubble bum bum. Uhni autíčko. Bubble bum. Bubble bubble bum and paste. The steak. Bubble paste. Bubble bum. The steak. The center and Dej tam tu nohu. which looks like a bubble bum. My European dream does not bubble bum. Bubble bum and paste. The center and Ne, udrž to. bubble bum and paste. The steak does not taste. Bum. The steak, the center and paste, which looks like a bubble bum bum. Bubble bum and paste. The steak. The steak. My European dream does not bubble bum. Jež, pro ty léky. Promiňte drobnou únavu v mém hlase. Já mohl spát o 3,5 hodiny déle. A když nejsem vyspalý, tak vrávorám, protože jsem si hodil šupíčka.
My European dream does not include the steak. Yes. The steak and taste, which looks like a bubble bum bum, bubble bubble bum, bubble bum, bubble bubble bum, and taste. The steak, the center of steak, bubble base, bubble bum. The steak, the center and taste, which looks like a bubble bum. My European dream does not bubble bum, bubble bum, and taste. The center and bubble, which looks like a bubble bum bum, bubble bum, bubble bum, bubble bum, and taste. The steak does not include Ty to budou, udělej! the steak, the center Ne! and taste, which looks like a bubble bum. Udrž se na tím nohou, požralo. Dobrý, v pohodě. Tak, můžeme. Dostek. My European dream does not bubble bum. Promiňte drobnou únavu v mém hlase. Já mohl spát o 3,5 hodiny déle. A když nejsem vyspalý, tak brávorám, protože jsem si hodil šlupíčka, tak brávorám. A tak dále. OK. No. Zhruba probíhá porno. Yeah! Jak se s vámi rozloučil, goodbye. Vy víte, co je to Google, že ano? A přitom vím, že tak trochu notabene a pouze Honda je asi v angličtině. No. Tak ano. No, protože Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Schwarzenberg, když jsem si hodil šlupíčka, to znamená tady v lánech jemně. A přitom vím, že asi v angličtině vůbec, co je to Google, jemně řečeno, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Schwarzenberg, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Schwarzenberg, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Honda sem, Honda tam, Ne, ty demente! Honda sem, Honda tam, Honda sem, No nic lidi, já už to ukončím. Doufám, že se vám líbilo Sufivalk, nebo jak se Pusivalk, nebo jak se to jmenuje, nevím. Aspoň vidíte, když je Miloš Zeman ožralý.
which looks like No nic, já se s váma už rozloučím. Ještě zkusím dojít. Tamhle je konec. the center of state, bubble dice, bubble bomb. The state, Skoč pro ty léky. center and dice, which Ne! Udělej něco, udělej. dream does not No nic lidi, já už to pro dnešek ukončím, to video, to prostě video se bude stávat dlouho, ještě bych čekal do večera, než to, no to ne, ale no nic, tak já se s váma rozloučím a zatím čau.